Sníh sice ještě nikde není, ale první mrazy už udeřily. A proto jsme se rozhodli, že se v předvánočním období zaměříme na zimní a vánoční filmy. Pro spoustu lidí je komedie Marie Poledňákové S tebou mě baví svět vánoční klasikou, kterou si minimálně jednou ročně pustí. Podle nás je to jedna z nejvíce povedených československých komedií vůbec, a tak jsme se podívali na různé chyby. Už na začátek ale musíme říct, že to nebylo nic lehkého. A tak jich dnes bude o něco méně. Představujeme vám 7 chyb ve filmu S tebou mě baví svět. Kánoe. Začneme asi tou nejvýraznější chybou ve filmu, kterou možná někteří z vás znají. Jedna z nejzábavnějších scén vůbec je soutěž ve sjíždění kopce na všem možném. Kačenka jela na lopatě, Pepino použil mísu a Albert s ostatními dětmi použil kánoji. I když upřímně nechápeme, proč má někdo kánoji na horské chatě, o tu se tentokrát nejedná. Při sjezdu v ní jsme si totiž všimli, že Albert za sebou celou dobu táhne jistící lano. To je podle nás jedině dobře, protože bychom si nepřáli, aby se při natáčení někdo zranil. Ale přesto jde o dnešní první chybu. Sníh. Další chyba se týká náhlé změny počasí. Ještě předtím, než všichni závodili ve sjezdu, si tátové pro své ratolesti připravili závod ve psím spřežení. Žádní psi však na výpravě nebyli, a tak nejdříve táhli děti na saních rodiče a pak se vyměnili. Během výměny svých týmů jsme si všimli, že když si Michal stěžuje na složení toho svého a Pepino vykřikne, že chce nášenku, poměrně hustě sněží. Pak se ale změní záběr a počasí se rázem uklidní. A to vše během pár vteřin. Dobře je to vidět i při záběru na srnu opodál. Sádra. Málo kdo si při sledování filmu všiml, že představitelka dášenky má ruku v sádře. Filmaři to ve filmu nijak nerozebírají a spíše se snaží vše zakrýt. Je to hlavně kvůli tomu, že celý film se natáčel zhruba 6 měsíců, a tak v některých scénách dášenka sádru má a v jiných zase ne. To by samozřejmě v posloupnosti nedávalo smysl, a proto tvůrci při venkovních zimních scénách ruku se sádrou schovávali do bundy. V několika záběrech je to však dobře vidět. Například právě ve scéně, kde se mění týmy. Zde je jasně vidět, jak Michal dášenku chytne za ruku, na které má zmíněné zranění. Taxi. Další chyba není vizuálně viditelná, ale týká se spíše logiky, která tu úplně nefunguje. Na začátku snímku můžeme sledovat, jak je Pepa s malým Pepínem doma a čekají, až se vrátí maminka. Společně s nimi je tam i Pepova tchýně, která se však rozhodne ten večer odjet zpět do Karlových Varů. Poprosí o odvoz na nádraží, ale protože Pepa také musí odjet, objedná jí taxi. I když si tím, že by ho skutečně objednal, nejsme úplně jistí. Taxi sice přijede, ale v momentě, kdy ho chtěl Pepa zavolat, si všimne, že Pepino bublá Coca-Colu do peřin a telefon zavěsí. Po chvíli však volá Pepino z pokoje, že taxi už přijelo. Kdo ho ale nakonec objednal, to netušíme. Možná malý Pepino. Ještě než se přesuneme na další chybu, máme tu krátkou reklamní vsuvku. Najděte, na co se dívat. Objevujte nové filmy a seriály online. Stáhněte si aplikaci Kinobox. Kinobox.cz. Najděte, na co se dívat. Noty. O pár minut později poté, co jsme našli chybu s taxíkem, jsme si všimli další chybičky, tentokrát jedné z těch běžnějších. Potom, co si Kačenka ostříhá vlasy, aby mohla je také, se Kateřina naštve a dá Albertovi ultimátum. Že buď pojede celá rodina, nebo si vezme děti. Žádná jiná možnost nepřipadala v úvahu. Alberto hned běží říct svým přátelům, kteří zrovna nahrávají ve studiu píseň. A právě v nahrávacím studiu jsme si všimli not na stole vedle Michala. Předtím, než oba odběhnou k oknu, jsou rozházené po stole, ale poté, co se vrátí zpět, jsou najednou srovnané ve dvou řadách a Michal si z nich bere jeden papír. Ručník. Jak jistě všichni víte, po celou dobu výpravy se Pepa v noci tajně plížil z chalupy ven, aby mohl do hotelu za svou ženou. Vyrážel na běžkách a jak jednou sám řekl, jezdil 5 km tam a 5 km zpátky. Ve skutečnosti je však Apalucha od hotelu vzdálená zhruba 200 km. To je ale samozřejmě ve filmech naprosto běžné, a proto jsme se zaměřili na situaci, kdy Pepa musí od své ženy z pokoje utéct. Aby ho nikdo neviděl, utíká přes balkon, kam běží pouze s ručníkem. Poté, co zmizí ze záběru, slyšíme otevírání dveří, pak následuje střih a Pepa je na balkoně už téměř celý oblečený. Věříme, že se Pavel Nový dokáže oblékat rychle, ale tohle bylo v podstatě okamžité. Kateřina. Pojďme se ale ještě na moment vrátit k situaci, kdy naštvaná Kateřina zařídí, aby chlapi s sebou vzali na chalupu všechny děti. Své rozhodnutí běží oznámit Dáše a při jejím výkladu ve dveřích jsme si všimli, že tu něco tak úplně nesedí. Ve chvíli, kdy Kateřina otevře dveře a mluví směrem k Dáše, se totiž dívá doprava.
Když se ale kamera otočí na Dášu, která cvičí s pacientem, je viditelné, že stojí na jiné straně, než kam Kateřina kouká. Tohle bylo 7 chyb ve snímku S tebou mě baví svět. Pokud jste si všimli i dalších, tak nám je napište do komentářů. Opravdu rádi si je přečteme. Na závěr ještě zmíníme, že pokud hodnotíte filmy na ČSFD a bojíte se přesunu na Kinobox kvůli ztrátě dat, tak dnes již nemusíte. Všechna svá hodnocení i s recenzemi si můžete hravě převést na pár kliknutí. Stačí se registrovat a v nastavení účtu vybrat import. Těšíme se na vás.